Hloubková dermální hydratace je zákrok, ke kterému používáme kyselinu hyaluronovou. Aplikuje se injekčně, můžeme používat velmi tenké jehličky a nebo se aplikuje kanilou. K tomuto zákroku používáme kyselinu hyaluronovou, která je buď to nezasíťovaná, anebo lehce zasíťovaná. Lehce zasíťovanou kyselinu hyaluronovou dáváme do malinko větší hloubky a výsledek, efekt trvá potom o něco déle, ale velice výhodná je právě kombinace této lehce zasíťované kyseliny hyaluronové s nezasíťovanou, kterou potom dáváme povrchověji a tyto přípravky se potom velmi pěkně doplňují. Zákrok je možné provést pouze jednou, a nebo je možné jej také opakovat. Frekvence opakování je velice individuální, většinou se doporučuje opakovat jednou, dvakrát nebo třikrát podle aktuálního stavu pleti a interval mezi každým ošetřením je obvykle měsíc. A tuto kůru potom můžeme provádět většinou jednou ročně. Efekt obvykle vydrží 9 až 12 měsíců. Kyselina hyaluronová z kůže ubývá v souvislosti s věkem. Muži stárnou samozřejmě stejně jako ženy. Navíc taková ta výraznější suchost kůže může být umocněná i zevními vlivy prostředí. Pohybujeme se často v klimatizovaných prostorech. Pobýváme hodně na sluníčku a během zimy vysušuje kůži i mráz. Navíc někdy může být ta suchost kůže způsobená třeba i nevhodnou kosmetickou péčí. Takže potom můžeme využít právě této hloubkové dermální hydratace, aby se správná hydratace kůže obnovila. A dostatečná hydratace kůže je zase velice důležitá pro její správné fungování. Suchost kůže trápí jak muže, tak ženy, ale stále více mužů si nachází cestu k těmto typům zákroků i třeba z trošku jiných důvodů, než je suchost kůže. My můžeme lehce zasíťovanou kyselinou hyaluronovou vylepšit i třeba stav jizviček. Mnoho mužů trápí suchá kůže v oblasti bousů, tak i od tohoto problému můžeme ulevit. A kyselina hyaluronová působí i seboregulačně, takže pokud se pleť nadměrně mastí, tak i tady může tento zákrok pomoci.